2,5 metru, kyselinu místo krve a přiletěl na vaší lodi. Zabíjí na potkání a není s ním legrace. Myslím, že ho máte v sobě. Jestli se ta věc o to dostane, zabije všechny. Co když přežít? Není tentokrát ta správná varianta. Musí umřít, takže musím umřít i já. Vetřelec 3. Už za chvíli na Primě.